obrazovka, tak budu hrozně vděčná. Pokusím se. Takže v pravém horním rohu si klikni na to zubatý kolečko a vyber si spravovat kanály, přesně tak. A tady vlastně uvidíte veškeré kanály, kterých se Monča účastní, zároveň tady můžete vyhledávat kanály a když klikne na všechny kanály, tak se vám tam zobrazí úplně všechny kanály, do kterých můžete vstupovat a, nebo nemusíte. A to stejný, když vás někdo do nějakého kanálu přiřadí, tak vy z ní můžete kdykoliv odejít, takže jenom na vás, jak si uspůsobíte, co chcete na Zolipu vidět, jestli chcete čistě jenom pro pracovní věci. Dost dobře na něm funguje třeba technický odbor, to prostě jako je protekce, ale musím to tady říct. A když budete mít jakýkoliv technický potíže s našimi stranickými systémy, tak když se na ně obrátíte na Zolipu, tak reagují velmi rychle a jsou zvyklí s ním pracovat. Administrativní odbor, a tam si taky udělám protekci, tak my tam fungujeme taky. A dneska jsem vytvořila kancelář strany a finanční tým a hodlám fungovat i v případě problémů anebo nějakých rychlých porad ohledně proplácení a takových věcí a taky tady. Takže nemusí se chodit jenom za zábavu. A v případě, že chcete založit úplně nový kanál, tak použijete tady pod tím kanál je to plusko. Super. A tam si jasně vytvoříte název kanálu a vytvoříte si popis kanálu a hlavně můžete použít ty možnosti přistupovat ke kanálu. První, a to, jak jsem o ní mluvila, tak to je ta úplně veřejná. Potom je soukromá s částí se sdílenou historií a potom je soukromá bez sdílené historie, takže ten uživatel opravdu vidí jenom to, co se stalo až poté, co se do toho kanálu připojil a přidal. Takže tohle už můžeme asi další. Lucko, omlouvám se, když tam to plusko ještě nemám, to znamená co? Pokud tam není plusko, tak pravděpodobně nejseš člen. To je pravda, dneska se o mě hlasuje. Jo, protože na Zolipu můžou i registrovaní příznivci a to potom se dostaneme dál. Vlastně když Monča scrollne ještě směrem dolů, kde jsou ti uživatelé na vybranou, tak se tam dá trošku použít. No, tady to nepoznáme, tak dobře, ale později to poznáme. V jedné z částí jde poznat, kdo je členem a kdo je registrovaným příznivcem. Takže to můžu prosím. Ano, ještě někdo něco chtěl? Ale já využiju jenom kvality, že tam asi pravděpodobně vždycky klikneš na ten stream a pak tam ten tvůj zvuk je dvakrát v té prodlevě. Zkuste si všichni zkontrolovat, že nikdo nemluví, mluví jenom promítající a promítající má jenom jeden kanál zvuku toho mikrofonu. Jo? To já mám určitě jenom jeden zdroj zvuku. Já jsem přihlášená na počítači, ale vlastně ten počítač můžu schodit dolů, protože jsem ho chtěla jen kvůli té sdílené obrazovce a jinak jsem přes apku se zvukem a na mobilu. Tak možná tam ti to vazbí, že ti to chytá dva zvuky v té zpětní vazbě. OK, tak já jsem to schodila a už byste mě měli mít jenom jednou. Super. Takže teďko jsem přišla o oči Monči, ale zvládneme to nějak jinak. Takže když se vrátíme zpátky k tomu zubatému kolečku, tak po správce spravovat kanály si vybereme nastavení a tady si můžete nahrát vaši fotku
A můžete si tady zadat, z kterého jste kraje. Nevím, jestli tohle to upřímně nejsem správce, dívám se na to opravdu očima uživatele. A tak nevím, jestli to můj olomoucký kraj tam je, protože jsem zařazena jinde v systému. Jestli někdo z nás víme, tak bych byla ráda, kdyby nám to bylo řečeno. Nevíme. Každopádně jde v té role se vybrat i cokoliv jiného, takže uživatel si to může rozhodně spravovat sám. Moni, klidně si zkus dát třeba můj olomoucký kraj a uvidíš, že ti to půjde. Jo, ale ty tam nemáš v té role se krajským sdružením. Když si tu roletku otevřeš, nejde ti otevřít? Mám ji otevřenou a mám tam Olomoucký kraj a jde mi to. Jo, takže to jde úplně každému uživateli. Takže když byste se rozhodli změnit kraj, což je v poslední době moderní, tak můžete i na Zulipu. Tak. Další dobrou věcí je zobrazit nastavení v tom levém panelu, kde si jednak můžete zvolit jazyk a můžete si zvolit tmavý režim, což je ten noční režim. Díky kterému jste nic neviděli, tak to Mone asi nedělej. Úplně dole si můžete zvolit i časové pásmo, můžete si zvolit formát času, můžete si zvolit typy smajlíků. Potom, co bude pro všechny z vás určitě zajímavější, tak když v tom levém panelu vybereme oznámení, tak si tady můžete velmi podrobně nastavit, jaký typy oznámení vám mají chodit, jaký vám chodit nemají. A výborný, co jde, pokud vás to otravuje, tak si můžete vypnout označení z all. A můžete se tady potom i dole zvolit zvuk oznámení, oni jsou tady teda dva standardně, takže nemáte vlastně moc na vybranou, ale dobrý nějaký zvuk než žádný zvuk, si myslím. Můžete si tady vybrat, jestli chcete, aby se vám zobrazovaly všechny nepřečtené zprávy nebo jenom soukromé zprávy, a když vás někdo zmíní, anebo vůbec nic. A pak je na vás, jestli si to budete procházet nebo ne. Můžete si vybrat, jestli vám bude chodit oznámení na telefon, jestli vám bude chodit notifikace e-mailem. A můžete si zakázat, že lidi uvidí vaši přítomnost. Tak, co by nás ještě mohlo zajímat, tak jsou nahraný soubory v tom novém panelu, a když někdy něco někam nazdílíte, tak tady to lehce najdete, takže to nemusíte hledat ve skupinách nebo v kanálech a v různých soukromých zprávách a tak podobně, ale máte to tady pohromadě a máte veškeré nazdílené soubory. Tak a úplně nahoře v tom panelu, když si přepneme na organizaci, tak v podstatě tady máte něco jako vlastní obrázeček, což mě jako člověku, který nemá rád zdrobněliny, trhá uši, ale budiš, máme to takhle.
A je to zkrátka prostor, kde můžete vytvářet emotikony. Takže když si budete chtít vytvořit svůj vlastní emotikon, tak tady můžete. Můžete si ho pojmenovat, můžete si ho nahrát a zároveň vidíte tvůrce emotikonu, který už existují. Takže když vás některý rozesměje, tak se můžete jít podívat, kdo byl tak skvělý a kdo ho vytvořil. Kromě toho, že si můžete vytvořit svůj vlastní. Tak, potom když... To byl levém panel ze Samory. Kam mám v levém panelu jít? Na uživatelské skupiny. Tak je to super věc, protože je tohle přesně prostor, kde jednak si můžete vytvořit svoji uživatelskou skupinu a dát si tam konkrétní lidi a ty potom můžete jednotně oslovit jenom tím, že vyberete to označení té skupiny. Takže je to takové jako urychlení pro nějaký typy pracovní skupin a tak podobně. Vidíte, že tady má RVčko, má tady zase technický odbor. Jsou tady ale i některé místní sdružení. Kontrolní komise naše milá tady je. Takže dá se pracovat i takto. Tak, potom zase můžeme zavřít a zase se vrátíme přes to zubatý kolečko Muny. A tady vybereme třeba úplně dole pozvat uživatele. A tady krásně vidíte, že dělíme uživatelé na členy. Prolece a nebo hosté. Takže je možnost sem přístupu i lidí, kteří nejsou přímo členy. Přesně z toho důvodu, že když tady vznikne nějaká pracovní skupina, která bude potřebovat rychle si sdílet mezi sebou informace, tak, aby se mohli zapojit, takže můžete používat třeba prokety. Myslím si, že prokety by mohl být Zlip rozhodně super, protože umí dělat témata a umí tematicky rozstřídit různé věci, což Messenger na Facebooku nikdy neumí a nikdy vám to nedá. Takže touhletou cestou můžete pozvat uživatele. Tak, jinak pokud jde o správu skupin a kanálů, tak když se přepneme úplně pryč ze všeho Muny, tak jak jsou kanály po levé straně, tak tady máme opět taky kolečko pro nastavení a vrátili jsme se v podstatě tam, kde jsme se už dívali. Ale můžete tady zrychleně vytvořit kanál. Takže nemusíte jít jenom přes nastavení. A když si zobrazíte jakýkoliv vlastně kanál, když zavřeš to okno Muny a vrátíš se zpátky, tak tady máte tři tečky. A na to, když si kliknete, tak tady máte zase další zrychlený ovládání a můžete si ho přišpendlit nahoru nebo si ho odepnout a můžete si měnit barvu
nezávisle na ostatních uživatelích. Můžete si ten kanál stlumit, můžete z něj utéct, můžete označit všechny zprávy jako přečtené, když se vrátíte po nějaké době, protože co bývá jakoby šílený a čeho se lidi děsí, takže když přijdou do Zulipu, tak že tam je strašné množství zpráv. Je na vás, jestli je prostě budete číst, anebo jestli si je takhle necháte přečíst a potom si vyhledáte vyloženě jenom zmínky vaše. A zmínky vaše najdete o kousek vejš nahoře, takže pokaždé, když vás někdo zmíní, tak se vám to zobrazí. Tak, myslím si, že teď jsem proběhla nějakou jakoby základní část. Tak dám prostor, jestli máte nějaký dotazy. Tak, někdo se tam hlásí? Sámir? Ahoj, Sámire. Vidím, že máš zapnutý mikrofon, ale neslyším tě, jestli něco říkáš. Možná máš defaultně vypnutý zvuk, jestli seš přes notebook, tak zkus se podívat do nastavení. A já zatím pustím další, kdo se hlásili. A ty se mezi tím opravíš a už něco slyším? Jo, už jsem slyšel. Jo, už seš. Aha, to je zajímavý, ale já jsem tam měl tuhle verzi jakoby mikrofonu zapojit předtím, tak nevadí. Já jsem se chtěl zeptat, my jsme uvažovali jako naše MS-ko, že bychom dělali online setkání našeho MS-ka přes Zoom. Nicméně z toho, co jakoby jsem teďka pochopil, nebo co mi z toho vyplynulo, tak si myslím, že to pro potřeby schůzování MS-ka asi není úplně vhodný, protože by to odrazovalo jako veřejnost lidí. Proto, když byste třeba v rámci místního sdružení dělali nějakou akci a potřebovali byste se rychle dohadovat o tom, co kdo udělá, co kdo přinese, v kolik se kde sejdete a tak podobně, tak třeba na tohle je určitě jako Zulip super. Prostě si musíš představit náhradu fakt jakýchkoliv jakoby chatů. A můžeš to dělat prostě tady a výhodou prostě Zulipu je to, že tady můžeš řešit třeba politické věci a pracovní věci, protože máme vlastně jakoby jistotu, že jsou ty data, které se tady řeší naše. Jo, to je jakoby jednoznačná výhoda, takže třeba v kampani je možnost určitě tady tyhle ty věci řešit. Stačilo takhle? Asi tě zase neslyším. Tak, další, nevím, kdo byl z vás rychlejší, tak kouknu a vezmu to s dovolením podle abecedy. Takže Hanka Vodrášková. Ahoj, já jsem se připojila trošku později, jenom mě tam zaujala ta zmínka, že se do Zulipu může dostat i veřejnost, nebo příznivci jenom, nebo a hlavně kam teda všude.
můžou dostat. Můžeš se sem přihlásit, můžeš ho pozvat na základě e-mailu sem člověka a můžou sem i registrovaní příznivci, není to vyloženě jenom pro členskou základnu. Takže tam ty věci opět nejsou chráněny, kdybychom potřebovali něco choulostivějšího probírat, tak tady ne teda. Tady jsou, protože je na tobě ten člověk, který se sem přihlásí, tak musí mít pirátskou identitu, i když je registrovaný příznivec. Vždycky víme, kdo ten člověk je, že máme kontrolu. No a máme kontrolu i jako na tom, co kde čte. To asi nemáme, ne? To máme, protože když založíš tu skupinu a ty jsi tady možná nebyla na začátku na tvorbu těch skupin a to se když tak můžeš podívat později, ale skupinu si můžeš nastavit jako soukromou a potom do ní vidí jenom pozvaní uživatelé, takže si můžeš určit, kterýho uživatele si do té skupiny pozveš a můžeš si i nastavit to, že když se přidá nějaký nový uživatel, takže neuvidí starou historii. Jo, takže to uvidím na záznamu na začátku, já se teda k tomu vrátím. To jsem nějaký. Dobře, díky. Super. A další tady byla Monika Kunzová, tak Moni. Prosím tě, já bych se potřebovala zeptat, když jsem na telefonu na Zulipu, a přečtu si tu konverzaci, co tam mám v nějakém tom vlákně v počítači. Tak v telefonu se mi to neposune už nakonec. Takže tam pak roluju jak blbec. Já nevím, 20 zpráv, které já už jsem si přečetla předtím na počítači. Nejde to nějak nastavit, aby to jako bylo synchronizované? Myslím si, že ne, protože uznávám, že jestli je něco jakoby slabší na Zulipu, tak je to určitě aplikace. Já teda používám Androidovou aplikaci, nevím, jestli máte někdo zkušenosti z těch, co tady jsou, s aplikací třeba pro iPhone a je jakoby lepší, anebo pro jiné zařízení, ale uznávám, že na ten Android, teda na ten, ta aplikace na telefonu není úplně jakoby nejúžasnější, ale i tak se s ní dá za mě teda pracovat. Jo, to jako neříkám, já mám teda jakoby na Apple tu aplikaci, ale jediné, co mě teda rozčiluje, je to, že vlastně si dvakrát pak vlastně roluju ty přečtené zprávy, no. Tak to je jediný, na co jsem se chtěla zeptat. Tak a Pavla Válková? Ahoj. Ahoj, ano, já jsem se chtěla zeptat, já jsem právě zjistila, že mám na Zulipu strašně omezený možnosti a vlastně tak 60% z toho, co si teď ukazovala, jsem tam nemohla udělat. Ale takhle, já jsem byla na Zulip přidaná ještě předtím, než jsem se stala jako registrovaným příznivcem. To byla jako úplně první platforma, kam mě jako externě jakoby dodal jeden ze zastupitelů. Tak já nevím, jestli to může být ten důvod, proč tam mám tak málo oprávněních, nebo jestli snad se to má řešit ještě jinak. Prostě ty kanály si tam nemůžu vůbec volit. Když jsme se koukali potom do nastavení, co tam bylo? Jo, když jsme šli potom do nastavení a potom tam byla ta organizace, tak vlastně tam já mám jako umožněné pouze pozvánky, ale vlastně takový ten obrázeček přidávání těch smajlíků to tam vůbec nemám. A jak říkám, no, u těch kanálů tam vůbec si nemůžu nic přidat, tam už vlastně jako bych to měla všechno jasně daný, co je přidaný a co ne. Tak co s tím můžu udělat, na koho se obrátit a jak se to dá změnit? A myslím si, že to má vliv na to, jestli seš člen nebo nejseš člen. A tím pádem máš omezenější přístup, protože já, když se dívám mezi uživatele, tak seš tu vedená jako host, takže seš pravděpodobně jenom teda registrovaný příznivec a bohužel je to tam jako závislý na tom, že nemáš až takový možnosti a práva, jako mají člen. OK, dobře, takže dokud nebudu člen, tak nemá cenu řešit
další nastavení. Doporučila bych ti stát se členem. Sorry, nemohla jsem si to odpustit. Dobře, tak jo. Díky. Tak, podívám se, jestli se hlásí ještě někdo. Jo, co se tady potřebuje další podle abecedy, to zkusím vzít. Vypadá to na Hanku Vodráškovou. Zase já se omlouvám, já jsem to právě zkoušela na mobilu, jak jste o tom začali mluvit a já tam vůbec neumím, nebo nenabízí mi to přepnout jazyk, jenom jestli někdo třeba neví. O, přes mobilní aplikaci bych asi možná udělala potom samostatný e-learning, protože ta mobilní aplikace není taková, že bychom ji tady mohli vidět teďka všichni, takže beru to jako výzvu. Jo. A máš Samsung nebo Apple? Nebo jiný telefon? Nějaký huhlavej. A vidíš dole na liště to ozubený kolečko? Ty aplikace? Nemám dolní lišto. Hmm. Tak to ti neporadím. To bude mít každý telefon jinak. Tak. Jasný, díky. Takže já poprosím další, Klárka Vydařová se hlásí. Ahoj. Já mám otázku, když se někdo stane členem, jestli se to automaticky propíše do Zulipu, aby se z hosta stal vlastně člen. Určitě ano. Mhm. Díky. Tak, další tady je Láďa Dvořák. Ahoj. Já jsem se prosím tě připojil, protože jsem zaslechl, já jsem to sledoval na streamu a tam trošku mi tam přišlo, že tam jsou špatně vysvětlené ty pozice hosta a člena. Respektive tam byl dotaz, kdo všechno se může připojit do Zulipu, tak tam to funguje tak, že jako hosta můžete připojit de facto kohokoliv. Nemusí být ani registrovaný příznivec nebo kdokoliv. A tím právě, tím, že mu nastavíte tu hodnost na host, tak to je ten další případ, co se tady projevil, je, že on sám nemůže vstupovat do jiných streamů, to znamená vidí jenom to, kam je pozván. Takže to je jakoby ta výhoda toho polouzavřeného systému, to znamená, pokud si sem pozveme nějaký, já mám třeba stream, kam zvu úplný nováčky a vlastně vím, že oni se nemůžou dostat nikam jinam, to znamená, nemusíte se bát, že tyhle hosté nebo úplně veřejní lidé, pokud jim někdo špatně nenastaví tu roli, pokud je někdo nenastaví jako členové, tak oni nemůžou nikam samostatně vlíct ani do těch otevřených streamů. Oni prostě nevidí. Oni vidí jenom to, do čeho byli pozváni. To znamená, mám prostě daný jeden stream, do kterého zvu nováčky a z celého Zulipu mají akorát jeden jediný stream. Takže jenom tohle to k těm rolím. A potom je otázka taky, jak jsou ty lidi pozvaní, jestli teda přes e-mail, anebo se přihlašují přes pirátskou identitu. Jo, super, díky, Láďo. Tímto nemám uživatelskou zkušenost, takže jsem ráda, že jsi to takhle jakoby předal. A je to dobrý vědět, protože já jsem to formulovala, takže se to dá ohlídat právě tím nastavením soukromí skupiny. Ale pokud je to takhle, tak je to úplně báječný a tím pádem myslím, že nevím teď, kdo to byl, ale už se nemusíš vůbec bát. Díky. Tak, teďko tady vidím Honzu Lejčka, tak Honzo, ahoj. Ahoj, já jsem se sice připojil v průběhu, ale doufám, že to tady ještě nezaznělo. Já jsem se Zulipem docela seznámený, řekněme, že to technické vnímání mám dobrý. Nicméně chci se zeptat, a je to i dobrý do pléna, jestli Zulip vůbec nabízí možnost dělat nějaké ankety vyloženě v té četovací místnosti. Nebo přes nějaký, řekněme, jako že JavaScript, jo, že tam něco prostě šoupnu a oni tam můžou zatrhnout pro, proti, zdržuji se a zároveň tam jde vidět výsledek. Čili na tu volební anketu a no, to je všechno, děkuji. Jo, to si teda nemyslím a tohle to umí Mrak rozhodně a na Mrak jsem domluvená na příště, takže můžeš přijít na Mrak. Ale tady se nemyslím, tady to maximálně můžeš udělat tak, že vytvoříš anketu na Mraku a nazdílíš Mrak, ale možná se pletu, Láďo.
Promiň. Ankety vytvořit do, je to lomítko pol a můžete tam, můžu se i přidávat odpovědi. Nevýhoda toho je, že to nefunguje na mobilních aplikacích. Funguje to pouze na desktopové aplikaci a na webovém prohlížeči. Takže ankety fungují, ale jsou víceméně použitelné potom, pokud se někdo připojí pouze přes mobil. Jasný. Hele, a ty to lomítko je zpětný nebo klasický jako HTTPS? Klasický. Ok, díky. Super, já začínám mít pocit, že školy měl Láďa, ale jsem za to ráda. Tak, podívám se, jestli ještě někdo se nehlásil a nikoho dalšího nevidím, tak vrátím slovo na Samira. Samire? Slyšíme se. Ano. Já se moc omlouvám za to předchozí vypadnutí, nevím, co se stalo. A nevím, dokdy jste mě slyšeli, jestli mi můžeš poradit. To se přiznám, že neporadím, protože mezi tím se zeptalo spoustu lidí. Jo, tak já zkusím rychlosti znova, v pohodě. Já jenom jsem se chtěl zeptat, protože my jsme měli v našem MS-ku jako plán nebo... Řešili jsme, jestli tohle to využívat pro setkávání našeho MSK online a jako z toho, co jsem tady slyšel, se mi zatím jeví tenhle nástroj jako vhodnej případně pro nějaké organizační věci, třeba v rámci MSK mezi sebou, ale pro jako vytváření schůzí a po těch veřejných asi nikoli, protože by to odrazovalo ty případný členy z řad veřejnosti, uchazeče o členství nebo nějaký příznice a podobně. Museli by si to nainstalovat, dělat si profil, já nevím, musel bych je nějak jako, když tak jako e-mail nějaké zapsat, což nevím, protože... Jo, to zpím a na to určitě fakt používejte si na online schůze a jako aplikaci, a kde se dá i chatovat, i telefonovat, tak jak to děláme právě teď. Takže Zulip je opravdu vhodný spíše z hlediska organizačního a nebo prostě volnočasovýho, záleží, jako kdo pojme. Jo, a když používáme teďka, protože já vytvářím události normálně v Google kalendáři, rozposílávám pozvánky normálně z Google Meet odkazem, když to děláme takhle, plus teda jako samozřejmě zapisujeme všechno na fóru a podobně, tak je to v pořádku, nebo stejně bychom měli přesedlat na to Jitsi? No, Jitsi ti tohle zase nenahradí, to je zase úplně jiný jakoby nástroj. No já bych tam musel skopírovat samozřejmě ten odkaz na Jitsi asi, nebo nějak by to bylo složitější. My děláme prostě schůzečka přes normální Google Meet a zapisujeme to na Google Disk a plus to zapisujeme do fora, takže asi si myslím, že v pohodě takhle. Mně jenom šlo o to, jestli tady ten nástroj využívá pro to nebo ne. Tak jo, díky moc. Ale taky ti doporučuji, až bude e-learning na mrak, tam si myslím, že budou některé věci, které by tě mohly zajímat. Dobře. Tak moc děkuju. Měj se zatím. Tak jo, super. Tak, můžeme se ještě vrátit zpátky těm uživatelům, kde vlastně uvidíte a můžete vidět i sami sebe, můžete zkontrolovat sami sebe, jak jste nastavení, a to je zase úplně vpravo nahoře, jak je kolečko pro nastavení teda. Tak když se vrátíme zpátky do nastavení. A zpátky na organizaci. Tak v tom levém panelu je záložka uživatele, je tam zámek, ale můžete na něj kliknout. Aspoň teda, Moni, nemám tvoje oči, ale myslím si, že byste měli možnost na něj kliknout. A tam vidíte všechny uživatele a dokonce ještě profiltrovat uživatele si můžete vyfiltrovat. Lucí, nejde to. Nejde to, tak to já mám něco, co vy nemáte, dobře. Ale nicméně je to teda dohledatelné a můžete se obrátit kdykoliv na správce. Správce najdete
Lucí, vedle toho kolečka uživatele, vedle toho kolečka nastavení, toho ozubeného, je vložně ikonka pro uživatele. Takže když si odevřeš, tak se ti rozbalí všichni. Jo, tak já to můžu použít jinak, ale za to se omlouvám, že mi ne. Ale dobrý pro ostatní. Každopádně, když by někdo chtěl používat Zlip formou aplikace, tak je možnost, kde je rychle najít, tak když si otevřete zase vpravo nahoře to kolečko pro nastavení, tak jsou tam desktopové a mobilní aplikace a ty vás vlastně přesměrují a na web, kde si najdete svůj typ zařízení a pro něj vhodnou aplikaci. No a samozřejmě, že správcem Zlipu je technický odbor, takže když budete mít jakýkoliv problémy se Zlipem, tak se určitě obracejte na technický odbor a pokud vám to Zlip dovolí, tak přes Zlip. Je to možnost i centra nápovědy a to je teda plně v angličtině. A takže pokud někomu nedělá problémy angličtina, tak může kdykoliv i na centrum nápovědy, kde se člověk dočte snad úplně všechno. A to už asi pak asi všechno, co bych z toho nastavení vybrala, že je pro vás jako podstatný uživatelský a co můžete používat. A v případě vlastně, že se teda kliknete na nějaký kanál, tak když v tom kanále jste, tak si můžete dole vytvořit nové téma toho kanálu. Což dává právě přesně prostor pro to, abyste si mohli v rámci nějaké pracovní skupiny, jako třeba CAT, přesměrovat sem komunikaci, protože si v rámci jednoho kanálu vytvoříte různý témata a můžete si do nich třídit a sypat informace a můžete tam o nich komunikovat a máte to přehledně. Pokud si nějakým způsobem nezrušíte historii nebo nepřijmete člověka na té úrovni, že nebudete sdílet tu historii, tak vždycky prostě, co tady jednou bude, to tady vždycky najdete. A pokud jde o ty sdílené soubory, tak to už jsme si ukazovali, takže můžete i přehledně dohledat tady. Případně nasdílet znovu pro nově příchozí, když by potřebovali. Tak a jelikož vím, že někteří z vás mají od pozdější hodiny nebo od 8. hodiny schůze, třeba Jihočeský kraj, díky kterému tohleto celé vzniklo, tak jestli máte někdo ještě nějaký dotazy z pozice uživatele, čemu nerozumíte nebo na čem se zasekáváte, tak se ptejte. Tak, hlásí se Adam. Adame, ahoj. Ahoj, prosím tě, já se chci jenom zeptat, jestli bys dneska se mohla popsat, jak v průběhu dne nebo týdne ten Zlip používáš, jo? Jako pro takovou představu, k čemu to vlastně
jako je, jo? Jako co má být na fóru, ať je na fóru, ale co je hlavně na tom Zulipu, jo? Tak jako v podstatě ve dvou větách. Tak já za sebe určitě používám na komunikaci přes soukromé zprávy, když se na mě někdo chce obracet s pracovníma věcma, tak už se pokouším u někoho méně striktně, ale u většiny lidí velmi striktně, aby se na mě obraceli na Zulipu. I z toho důvodu, že třeba z hlediska administrativního odboru se máme přesměrovanou podatelnu Redmine, takže když jsem na Zulipu, tak můžu vidět živě podatelnu Redmine pro administrativní odbor, což je strašně úžasný. A zároveň můžu odpovídat na rychlé dotazy lidí, kterým něco nefunguje nebo mají s něčím problém. A to stejný procházím i chat třeba koordinátorů, se kterými hodně spolupracuji pracovně, takže z pracovního hlediska je to fakt jakoby hodně rychlý a hodně dobrý. A určitě témata na fóru jsou většinou témata, které jsou obsáhlejší, takže u těch se více diskutuje. Tohle to je spíš nástroj pro to, že když někdo potřebuje pomoc anebo se chce bavit, čemu slouží zase jiný skupiny, tak tohle ale z toho pracovního hlediska to spíš používám tak pro rychlé rady nebo rychlou pomoc, když něco potřebuji, zase naopak já, když mi něco nefunguje, tak jdu třeba fakt se tím technickým odborem a velmi rychle reagují. Takže to je tak jakoby moje uživatelské hledisko každýho dne. A chodím tam prostě průběžně, tak jako když chodíte vy na jakoukoliv jinou platformu, a je to prostě podle potřeby. Stačí takhle? Jo, díky. Takže v podstatě na urychlení technického odboru. Díky za dobrou radu. No. Jako z tvýho hlediska, jo, ale když bys měl třeba nějaký problémy se svojí identitou pirátskou a něco ti nešlo na fóru, tak s tím se musíš obracet na administrativní odbor, takže můžeš třeba tady na nás, anebo když jsi potřeboval něco zaplatit, tak tady si zprovoznit, nebo dneškem jsem zprovoznila kancelář a finanční tým, takže když budou nějaký problémy s pedoplácením, tak můžeš zase tady, jo? Je to prostě něco jako, většina firm má něco jako helpdesk, takže já bych prostě řekla, že Zulip je pro nás helpdesk a zároveň může být zábavná aplikace, kde mezi sebou komunikujeme v jednom. Ale opět jako musím říct jednu zásadní mantru, prostě data a rozhovory, které tu proběhnou, tak jsou na našich serverech, což považuji za asi úplně největší výhodu. A kromě teda toho, že umí přijít tematicky, takže když se někdo vrátí do nějaké diskuze, tak nemusí scrollovat půl hodiny nahoru dolů a číst hromadu textu v nějakém messengeru, ale tady si to přečte dost přehledně. Tak a jestli ještě nejsou nějaký dotazy, tak bych asi krásně hodinku uzavřela. A myslím si, že o tom už pak jako není moc co říct. Možná ještě se přidá Láďa. Tak Láďo? Já jsem chtěla jenom doplnit prostě to používání toho zvuku, no to toho tvýho mluvení vyšlo jenom jako opravdu jenom jako helpdesk a soukromý chat. Já bych třeba podal ten pohled, jak to máme my na Praze 4, na MSku, kde víceméně na Zulipu jedeme všichni, celý MSko. A tam to opravdu funguje, že to je na komunikaci denodenní, kdy tam řešíme různý témata. V ten náš kanál prostě má momentálně, až jsem se teď zjistil, když to projíždím, prostě já nevím, třeba 50 témat, který samozřejmě ten Zulip má tu výhodu, že je řadí chronologicky. Takže v momentě, kdy to téma není aktuální, tak zapadne někam hluboko a už o něm nikdo neví. Samozřejmě může se ho dohledat, ale
ty nejaktuálnější témata jsou vždycky na vrchu, člověk je vidí, vyskakuje mu tam třeba i notifikace, když to má nastavený, ale nemusí. A když zakládá nový téma, tak jak začnete psát ten název toho tématu, tak je tam našeptáváš. To znamená, že se vám většinou nestane, že se nějaký téma zduplikuje. Nevím, jestli to tady bylo řečeno, samozřejmě mezi těma tématama může i běžný uživatel své příspěvky přesouvat, případně ten, kdo má administrátorský práva, tak to může editovat ještě daleko víc a dokáže to přesouvat i mezi kanálama. Ale to už je potom jakoby na nějaký administrátorský oprávnění. To uživatelský je, že vy můžete přesouvat různý myšlenky mezi tématama a dá se to poměrně hezky třídit. To znamená, že když máte nějakou diskuzi, která najednou se rozplyzne, tak se to odstřihne. Stejně jako to běží na fóru, když se odstřihnou nějaký diskuze, který nepatří, tak se vytvoří prostě nový téma a dá se to poměrně hezky používat. Jo. My to na MSku používáme na dennodenní bázi a řešíme tam všechno, co neřešíme na fóru. Je fakt, že jsme trošku utekli z toho fóra, nicméně fóru si prostě držíme pro takové ty věci. Typicky, pokud chceme něco řešit závažnějšího, aby tam byl jakoby lepší ten přístup a ta zpětná dohledatelnost, ale pro takový to běžný tlachání, jako co budeme dělat na nejbližší schůzi, tak to fórum není takový vyhovující, není tak flexibilní. Tohle je flexibilní, je to prostě chat a dokážeme se tady dohodnout, jak bude probíhat schůze, jak bude probíhat zasedání zastupitelstva, když je nějaký průšvih, co potřebujeme rychle řešit, tak to tady dokážeme poměrně dobře vyřešit. A to je jakoby v té otevřené skupině, máme kanály, máme několik kanálů, některý jsou otevřený, takže se tam můžete připojit, klidně si to můžete vyhledat, MS Praha 4 pomlčka public, to je náš veřejný kanál, můžete tam přijít, můžete odejít. Trošku odbočím, pokud si někoho dáte do kanálu, tak on se může jenom sám odhlásit, nemůžete ho vyhodit, pokud nemáte admin práva. Takže na to bacha, pokud si někoho zvete do kanálu, zvlášť do uzavřených. Ano, to je jedna z nevýhod, ano. To je jedna z nevýhod, nicméně těch adminů už je poměrně dost, najdete je přes uživatele, tak si dokážete dohledat, kdo je admin, nejsou to jenom lidi z technického odboru, těch admin práv má poměrně dost lidí, takže jim stačí napsat, že potřebujete něco vyřešit a dá se to. A potom ještě dobrý, na co se mi v poslední době hodně osvědčilo, tak jsou ty soukromé zprávy, že nemusí být prostě jeden na jednoho, ale vy si dokážete vytvořit nějakou skupinu, úplně stejně jako na jakýmkoliv jiným messengeru, narvete si tam 10 lidí. A řešíte nějakou společnou věc. Dobrý je, že lidi do určitých streamů a kanálů můžete, i když nemají daný odběr, tak tím, že je ocitujete, otagujete přes zavináč a začnete psát jméno, tak vám vyskočí možnost přidat toho člověka do toho streamu, aby ho, do toho kanálu, aby ho odebíral. To znamená, že když budu já mít teďkom MS Praha 4 public, budeme tam něco řešit a budu potřebovat pomoc od Lucie, tak ji nemusím psát, ale normálně tam otaguju, on jí to vyskočí, že je přihlášená k odběru, zjistí, že tam je nějaký problém, pomůže nám a pak se odhlásí nebo si to utlumí a už tam není vidět. Takže je to taky jako docela dobrý, jak někoho prostě zavolat do toho kanálu, aby vám třeba s něčím pomohl a pak on se může sám odpojit. To je jenom asi tak jako zase pohled trošku jinak, kde my to nemáme jakoby pro tu práci. A ten help je samozřejmě ty věci, že tady jen, když už tady je nějaká třetina strany, vám tady funguje vám tady krásně technický odbor, tak v momentě, co potřebujete něco vyřešit, tak si tam prostě zažádáte a jsou ochotní, maximálně vám napíšou, hele, tohle je něco většího, dej mi na to ticket do Redminu, ať je to někde podložený, dáte do Redminu požadavek a stejně to řeší. A takhle myslím si, že funguje i AOčko a nějaký další lidi. Takže to je takhle za mě můj pohled. Hele, pardon, že to ještě narušuji, já bych měl přece jenom jeden dotaz, jestli lze, když už to tady máme propojený s tou, tou podatelnou, přes ten Zulip historie, vyloženě podávat přes Zulip bez toho, aniž bychom to dávali přes Redmine. Ne, to je opravdu jenom přesměrování, ale nenahrazuje to tu funkci toho Redmineu, jo, takže... pro nás je to dobrý, že se jim toto můžeme přečíst, ale vždycky se logujeme do Redmine, aby jsme na to odpověděli. Neumí se tohleto. Byl by to krásný svět, kde jsme měli jednu aplikaci a udělala to něco, ale bylo by to zároveň i nebezpečné. Jinak ty soukromé zprávy, já jsem tady nechtěla takhle jakoby
řešit, protože jsem se bála, že by se Munčák naklikla na soukromí zprávy a my bychom ji viděli do soukromých zpráv, ale díky za tu slovní formulaci, je určitě super. A jak fakt jakoby platí, že Zulip prostě je pro rychlou reakčnost, když potřebujete něco v rámci Pirátů a není dobrý utíkat na jiný systém, když máme systém, který tohleto umí. To bych asi tak možná fakt jako už na závěr dokončila. A ještě se tady hlásí Pavlína Nováčková. Jo, ahoj, já se hlásím z Ostravy a mám spíš tady na Láďu, kdy mě zaujalo to povídání o tom, jak na tom v Praze 4 jedou. Já mám takový dotaz, jak se vám podařilo všechny ty lidi dostat na Zulip? Protože my máme třeba u některých členů dlouholetých jako problém, aby na ten Zulip přišli, protože tam řeší jejich věc. Tak se je tam jako ten motivační faktor. Prosím tě, docílil jsem toho trošku nátlakem a bylo to tím, že jedna věc byla teda, že jsme fungovali na Messengeru, na skupinách, které byly nepřehledné. Nicméně já jsem předseda místního sdružení, zrušil jsem si Facebook a odešel jsem na Zulip. To znamená, pokud se mnou někdo chtěl něco řešit, tak musel buď přes mail, anebo za mnou přijít na Zulip. A postupem času pochopili, že jako vést konverzaci někde na Facebooku, na Messengeru a potom to jako ještě tlumočit mě a získávat mě k tomu, tak to úplně nebylo konstruktivní, takže postupně si všichni navykli na Zulip. Mám tam lidi, kteří Zulip říkají, že ho nemají rádi, že je pro ně nepřehledný a naštěstí jsou v menšině. A postupem času se mi tam povedlo zaváčkovat víc a víc lidí a teď to funguje. Dobré, tak děkuju. Tak to je všechno. Děkuji. No já taky jdu, tak díky moc, čau. Naschledanou. Děkuji a mějte se. Ahoj. Víte se, ahoj. Taky zdravím, ahoj. Tak já se moc omlouvám, já jsem musela jít na hovor, protože práce.